Tak dobrý den, přátelé. Na základě doporučení mého kamaráda čtyřnásobného svatebčana a otce osmi dětí jsem si nechal tady ušít sako a oblek pro mou první svatbu, jelikož na mé tělo víceméně nic nepasuje. Takže rozhodl jsem se jít touto cestou a musím říct, že se cítím naprosto skvěle. Takže vřele doporučuji všem ostatním, navštívte i toto krejčovství, budete spokojení.